Vítejte v druhém dni legendárního IM Cologne. Dneska se podíváme na první týmy, které si pojistí účast v playoff a budou mít to štěstí si zahrát v kouzelné Lanxess aréně. Na to z Vincere proti Astralis klasické derby, které tak moc dobře všichni známe. A historicky to bude snad poprvé pro Portugalce ze SEO nebo pro Mongols, kteří se dostanou do arény. Nikdy se dříve neukazoval tým, ať už to bylo například z Portugalska nebo Mongolska, na tak velkém turnaji v takové senzaci. No a to nejzajímavější nás dneska bude čekat ale až na konci, protože dva velký lovci za pohárem G2 a Spirit se bohužel dneska mezi sebou srazí a rozhodnou, který z těchto dvou týmů skončí na posledním místě. A věřte mi, že pro oba týmy je něco takového opravdu, ale opravdu nepřípustné. Taková realita na šampionátech bohužel někdy bývá a pro někoho dost možná vysněné finále, které na tomto turnaji bohužel nezažijeme. Kdo ví ale, jakou formu všechny tyto týmy budou mít, protože po včerejšku není absolutně nic jasné. Dneska začneme zápasy skupiny B, prvními hráli Furie a Vitality. A tento zápas se dá shrnout tak nějak jedním klipem. No a sami to vidíte, jak tento zápas začal, tak i tak skončil. Rád bych vám tady dal nějaký to japování okolo, ale bohužel 13-3 na první mapě, 13-3 na druhé mapě, totální česka v prvním zápase. Zajevu totální masterclass, 1,85 rating, fakt jako šílený. Mouse proti Falcons takhle nemusí znít jako moc zajímavý zápas, přece jenom Falcons vypadá jako tým, který prostě byl složený tak nějak ze všech těch odpadlíků, kteří prostě budou hrát proti týmu jako je Mouse. Stará škola proti té nové. Na někoho udívení se Falcons podařil ukrást druhou mapu, potom co prohráli svoji 13-6 a já si upřímně říkal, že do třetí mapy Falcons jsou právě tím týmem, který bude tím favoritem. No chance. An exertion going for all five. Reálně to ale doopravdy takhle fakt někdy vypadalo, protože stav 9-9, Falcons dlouba je otevírají site a reálně vše, co jim tady jako stačí udělat, je položit bombu a společně něco takenout. Těle z nějakého neobjasnitelného důvodu prostě začnou hrát po jednom a takhle to vypadá. A není divu, že takové duely prostě nevyhrajete, pokud ani ten Kevlar nemáte koupený. No ale u Falcons se nevidějí, že fakt strategicky jsou na tom velmi dobře, zároveň ale ty mikromomenty nejsou prostě ono. Jen se podívejte, co se tady například nakonec stalo. On for the ace right now. One more to find, and it just sails past Majisk. But now Shui is here, the captain, alongside and ready to trade. Toshi has thrown down the gauntlet. Falcons nakonec teda byli hodně blízko, ale ke konci se totálně sesypali. A prosím reálně už změňte to jest tu sestavu, protože já nevím, jako i hlupák vidí, že to jest to prostě není ono. Doufám, že po IM Cologne uvidíme nějaký ty změny a že by náhodou by tam byl nějaký ten Simple. No a když mluvíme o tom Simplovi, máme tady derby Navi versus Astralis. Výherce tohoto utkání na 100% postupuje do playoff fáze a loser, ten bude muset vyhrát ještě další dva dlouhé zápasy, rozhodně nikdo tady nechce prohrát. Protože jak říkal sám Lexi v předzápasovém interview, tak ještě rok dozadu na tomto šampionátu ještě se Sašou Simplem vypadli právě proti zmiňovaných Astralis a tím se nedostali do playoff fáze. Dneska jsou tady ale pomalu snad dvakrát tím lepším týmem, než to bylo teda rok zpátky a navíc teda fandí tady někdo z vás vůbec Astralis, protože jako já jsem fanoušky Astralis hodně dlouho neviděl. Kdyby neměl device, tak tady o tom fakt hodně těžce pochybuju. No a nula pistolkové kolo, jedeme na to. Astralis rušují bečkový site, mezitímco JL říká: aha, chlapci, přes země cesta tady prostě nevede. Jeden mínus, druhý mínus a totálně bezchybný retake od Navi. Po takovém kole Astralis nedokáže moc hezkých kol předvést a pokaždý, když se teda snaží vejít do siteu, tak Major MVP JL byl na každém jejich kroku. No a polovina ta nakonec skončila teda 4-8. No abyste všichni teda pochopili, jak moc geniální mají Navi teďkon strategie a co je jejich ta největší síla, stačí se podívat přesně na to, to je jejich jedno kolo, které je prostě neskutečně clean. Bit has 10-7, but he's been very influential with the kills he's found in this game. One-sided affair. Astralis with early round. Bit more intrigue, but he's gonna have to get past him, and that's easier said than done with the game that this guy's having. The pistol round looking to be dominated by Bit and Ima.
as they pick up kills aplenty, and there's Alexi to round it out. 4 kola bylo maximum pro Astralis na Ancientu, stejně jako na další mapě, která teda skončila 13-7. Tohle je prostě totální čistka od Imeho, ten tady předvádí neskutečnou hru a Naby jsou dost možná tím hlavním favoritem celého tohle z toho turnaje. No a pojďme o tom smutným. Mongols tady teda bohužel prohrávají na 3. mapě proti So, kteří se tímto dostávají do legendární Lanxess arény. Utrex is down, he sends the molly in, but it's behind the players, they're able to run in front of it, they're able to run towards him. And Blitz now left, trying to make up for his previous mistake, and he's damn close to it, but that flank from Dark, Roman brings him low, and Blitz goes back to it, cannot stop Roman! Tak jsem tohle jako přál těm Mongolcům, ti totiž předvádí fakt krásný CSko, a jako škoda, že už si tady pravděpodobně do playoff nepodívají, protože konkurence, která je čeká ve spodním bracketu, je doopravdy šílená. No a na to, v jaké jsou teď momentálně Spirit situaci, tak náladička je docela dost příjemná a dobrá, Dong tady pokřikuje a užívá si svých posledních momentů, dokud tady ještě asi je. No nic, to takový joke, že jo. Jdeme se ale teda tím pádem podívat na první mapu Nuke, pick týmu Spirit. Rychlý start a na to, jak špatně vypadal teda jejich včerejší Nuke od G2, tak tady je to úplně o něčem jiném. Start 3-0 a retake na Bčkovém sajtu, Spirit se nutně potřebují ochytit za nějaké to kolo. Velmi, ale velmi neobvyklé misi od Ilja Monesiho, tohle zrovna není jeho turnaj so far. Pokud ale G2 chtějí vyhrát, tak Monesi se musí probrat co nejdřív. Chcel tedy taky podotknout statistiku Huntera, kterého jste všichni hejtili teda několikrát v komentářích, ten tady má už 12. 13. kill během 5 kol. Jak vidíte, tak tady se asi někdo hodně dobře vyspal. No a co to děje se Spirit? Stav 9-2 a nevím, jestli jste si teda všimli, tak Spirit teda není teda moc comeback tým. Pokaždé, když prohrávají, tak se totálně uzamknou do sebe a najednou nehrajou tak jako vždycky. Tady je teda možná otázka na trenéra, co dělá, když vidí kluky ve full tiltu, jestli vůbec bere jako pauzu, když se má brát pauza, nebo možná i na toho jejich psychologa. 13-3, tady prostě není moc co ukazovat, teda až na... Kovač Mafie je totální masterclass, dalo by se říct, že vyhrál i Nuke 2v8. No a na co potřebujete trenéra, když Ohne Pixel na problém Spiritu přišel hned v zápasu? No! What did he do to that? Can't even laugh about it. I'm meant to be in the running for best player of the year. If I'm not getting my stats, if I'm not farming them up now, when am I going to do it? I just want to be involved. I just want to do something. To jsou ale všechno malé věci oproti tomu, co nás teď čeká na další mapě. Stav 10-1 a všechno to pokřikování a hypování se zdá, že bylo Spiritu úplně totálně k ničemu. Nikdo z nich nedokáže uvěřit, co se děje a to, jak prohrávají. G2 na druhou stranu z toho mají totální zábavu, kdo tohle z toho mohl jenom čekat. Pokud ale vyhrájí pistolky tady Spirit, tak možná, že by mohli dát ještě nějaký ten comeback. Pivoting back. Oh, that's gone wrong for Snacks. Maybe Don can ignite some hope with a good pistol. That's if Hunter doesn't get once again a multi-kill. Oh, he's just been vendoring them every time. Whenever you want one, Hunter delivers an impactful double. This time it's only the one. Monacy and Malbs here to finish off the pack. Just magics. And he's gone. Ne, chlapci, tady nepřesto nejde prostě vlak. Spirit byli zničeni. Prokletí Spirit na tomto šampionátu pořád pokračuje, Dong je totálně v šoku a není se teda čemu divit, protože tohle je prostě 13-1. This was not the game we were expecting. I'm sure it's not the game you were expecting either. Where was Team Spirit? I don't know. Don't know. Not on the server. Not on the server. This is two games that we didn't see you guys on the server. You guys have spoke about it. What is the problem? I see you trying to talk to your teammates and get some hype going when some rounds go your way, but why can this not connect? I don't know. You have no answers. Do you want to say anything to just being eliminated in this way? Any final closing thoughts? We'll get better.